To pan starosta čeká, kde pak seš? Liběko, rozhodni se, je to na tobě, Liběko. Chceš vodníka? Ve čtvrtek 13. ledna byl Brně zahájen další z veletrhů turistického ruchu Region Tour. V rámci něj se prezentuje i region Boskovicko společně s Muzeem Boskovicka. Paní Vítková, region Boskovicko je to samostatně. Proč? Došlo k tomu, že mikroregiony Blanenská a také Černá Hora již s námi v roce 2011 na tuto výstavu nechtěli jít, takže vystavujeme sami. Naše mikroregiony měly zájem na tuto výstavu přijít a představit své nové produkty, přilákat turisty a město Boskovice samozřejmě se tedy rádo zúčastnilo. Je to vlastně osmá výstava, po osmé jsme přišli na brněnská výstaviště, abychom představili náš region. Letos jsme měli obavu, jak to zvládneme finančně sami, ale nakonec se nám podařilo, že se k nám přidala příspěvková organizace Muzeum Boskovicka, poněvadž paní ředitelka připravila projekt na regionální operační program, získala dotaci a vlastně druhá část, druhá polovina našeho stánku představuje architektonické dědictví Boskovicka v souladu tady s tímto jejím projektem. Cílem expozice je prezentovat památky, hrady, zámky a jiné architektonické klenoty regionu. A za tímto účelem se domluvili všichni partneři, že budou v propagaci postupovat společně. Projekt vznikl v roce 2008 a i když jsme neměli podporu z evropských fondů, tak jsme se snažili koordinovat distribuci propagačních letáků do informačních center a propagačních textů v regionu. V roce 2010 jsme získali podporu z regionálního operačního programu a tudíž jsme mohli rozvinout větší aktivity v oblasti propagace. Byly spuštěny webové stránky, byl vytvořen tady tento stánek na Region Touru a vytištěné i propagační materiály. Projekt nebo vyvrcholením projektu potom bude představení všech propagačních produktů příležitosti zahání turistické sezóny zámku Boskovice. A co nabízí zámek Boskovice kromě standardní prohlídky? Máte něco, nějaké zvláštnosti? A my máme nadstandardní prohlídky taky a například kolem Vánoc máme prohlídky v kostýmech a my chystáme nové věci taky tento rok. Loni proběhlo první svatohubrské slavnosti, co chystáme zase další tento rok a máme v projektu další dvě akce, které nebudu mluvit o tom teď, protože nejsou úplně jasný, ale doufáme, že se podaří a budeme je uskutečnit tento rok. Pan Zdeněk Peša je autorem nových produktů místní akční skupiny Boskovicko Plus. Pane Peša, můžete nám je trošku představit? Tak ze všeho nejdříve bych to rád upřesnil, protože autorem možná této knihy, ale ve smyslu toho, že jsem převyprávěl pověsti a pohádky našeho regionu, protože náš kraj je kouzelný a každá obec má spoustu nádherných pověstí. A tehdy mi pomohla celá řada starostů našeho regionu s výběrem. Takže tato kniha obsahuje 36, tedy 3 tucty nádherných pověstí z regionu Boskovicka a blízkého okolí. Je nádherně ilustrována panem Vaňkem a tvoří základ turistického produktu, který je věnován rodinám s dětmi. Rodičům a dětem, prarodičům a vnukům. Jak bude probíhat tato záležitost? V 6 infocentrech našeho regionu budou k dispozici tyto vandrovní knížky. Tatínek s dítětem, nebo maminka s dítětem, dědeček, babička s vnuky přijdou do infocentra a zaregistrují si takovouto vandrovní knížku. Tím pádem se z nich stávají vandrovníci po pohádkovém kraji Boskovicka. A od této chvíle, po zaregistrování, se získávají i tuhletu knihu. Potom dědeček s babičkou, maminka s tatínkem, s dětmi, přečtou si tuhletu knížku a zjistí, že náš kraj má spoustu různých námětů na výlet. A potom už nezbývá nic jiného, než začít obcházet místa těchto pověstí a jednotlivá infocentra, kde dostanou razítko. A aby ta cesta nebyla jen tak z Bůh darma, tak na místě jako ocenění získají například takovéto pexeso, omalovánky a samozřejmě
čím více budou chodit, čím více krajů budou, míst v kraji budou poznávat, pak mohou získat pucle v několika námětech těto pověstí, anebo krásnou stolní hru pro celou rodinu. Takže tento náš produkt je směřován především k návštěvníkům našeho regionu, turistům, českým turistům, pro rodiny s dětmi, prarodiče, vnuky a vlastně má to i svůj vedlejší efekt. Kromě toho, že seznámíme veřejnost s našimi krásnými pověstmi a pohádkami, tak donutíme naše děti číst. Pro BTV z Brna Jaroslav Parma.